Zdravím vás, mé jméno je Inge a ráda bych touto cestou pozdravila všechny příznivce historie a této stránky. Právě se nacházím v polském městě Milič, které je v severní části Dolního Slezska. A toto místo jsme se s kolegyní Teo vydali, abychom to zde lépe poznali, ale také, abychom zde pochřtili můj nový spis Bereiterinen des Heeres, přípravné jeskyně pozemní armády, které zde působily. Právě se nacházím před klasickým zámkem Malcan, který byl postaven v letech 1790 až 1799. Bohužel, v současné době se v zámku nachází škola, proto se vám hlásím ze zámecké zahrady. Na tomto místě se nám podařilo udělat mnoho zajímavých fotografií, takže se určitě máte na co těšit.